Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, kolegové, dovolte mi, abych vás přivítala i mým jménem na této konferenci Bayer 2026. Mé jméno je Miroslava Kosečková a mnozí mě uznáte z osivářského biznisu, ve kterém působím asi 10 let. A od listopadu 2025 jsem přebrala taktéž po našem kolegovi Josefu Drahorádovi agendu přípravků na ochranu rostlin. Doufám a pevně věřím, že ta spolupráce bude probíhat minimálně v takovém rozsahu a v takové kvalitě, na kterou jste byli zvyklí. Teď se ale pojďme podívat na společnost Bayer globálně a potom taktéž společnost Bayer v České republice. Jak všichni víte, Bayer není jenom vlastně ta crop science divize, ta naše zemědělská, ale taktéž máme těch divizí víc, je to i taktéž divize farmaceutická a divize consumer health. Co to znamená? Ta farmaceutická, to jsou léky, které my normálně v lékárně nenajdeme, jsou to klasická léčiva a consumer health, to jsou léky, které najdete normálně v lékárně. Já jsem se naschvál dívala, co všechno za značkou Bayer stojí a není to jenom aspirin, ale taktéž třeba například známé Rení, Bepanten, Canesten, Claritin a podobně. Takže toto jsou věci, se kterými se i vy, standardní uživatelé léčiv a doplňku zdraví můžete setkat. Nicméně zpátky k naší divizi, k té divizi Crop Science. Divize Crop Science tvoří skoro 50% toho celkového obratu společnosti Bayer. Naším tím nejhlavnějším šéfem je Rodrigo Santos. A když se potom podíváme na to produktové portfolio a na ty segmenty jednotlivé, tak největší obrat v té naší společnosti nám tvoří kukuřice a potom, když půjdeme na ty jednotlivé segmenty, tak to máme v přípravcích na ochranu rostlin, jsme pořád, řekněme, vedoucí firma ve fungicidech, v zápětí jsou hned herbicidy, ty už pomůčku je dohání, v případě osiv je to kukuřice, potom následuje soja a potom bych ráda ještě zmínila nám všem známý glyfosát, v našem případě Roundup, který nám tvoří taky významnou část našeho obratu. Co je třeba ještě říci? Společnost Bayer stále investuje do vědy a výzkumu. Jsme jednou z mála společností, která toto stále dělá a není to jenom investice v rámci zdrojů finančních, kdy ty peníze tam jdou opravdu velké, jedná se o miliardy eur, ale taktéž zdrojů lidských, to znamená personálních. V tom našem vědě a výzkumu je pořád přes 7 000 zaměstnanců, kteří se stále snaží hledat řešení, které vám potom my se snažíme přiblížit té praxi a přivést do té praxe. Teď pojďme ale na společnost Bayer v České republice. Co vám všechno v letošním roce přinášíme? Nebudou to jenom nové produkty, ale taktéž digitální nástroje, které vám tady předvedu a ukážu, a potom taktéž servis a služby. Jaké jsou to tedy nové produkty v případě roce 2026? Co bych prvně zmínila v rámci těch produktů? V letošním roce bude ukončen prodej přípravků s účinnou látkou flufenacet. Všichni víte, nebo jste se s tím setkali, že konec registrace této účinné látky je od 10. prosince 2025. V našem případě to potom znamená v případě našeho portfolia ukončení prodeje přípravků Cougar Forte a Kadu, kdy my tento prodej budeme ukončovat k 10. červnu 2026. Znamená to, že tyto dva přípravky Cougar Forte a Kadu budou potom zahrnuty už do jarních ceníků, najdete je tedy v jarní nabídce a bude možné zakoupit jenom do toho data 10. června 2026. Co bych ráda taktéž zmínila, že u těchto přípravků máme omezenou dostupnost, proto bych doporučila, abyste si případně tyto přípravky již objednávali a poptávali u vašich distribučních partnerů.
S ukončením účinné látky flufenacid je taktéž spojen náš nový produkt. V tomto případě je to produkt Mateno Duo, který pro všechny pěstitele ozimých obilnin přinese to nové řešení na podzim. Mateno Duo bude společně v nabídce s Kofenem XL a Kofeno XL je taktéž možné využít a najdete ho v ceníku již teď na jaro pro všechny bramboráře. Kolegové tady potom ještě o tom dál budou mluvit a na bramborářských konferencích se o tom dozvíte více. Dalším produktem, který budeme mít v nabídce, je biostimulátor Ambition Activator. Tento přípravek není jenom biostimulátor, je to taktéž, řekněme, řešení, při které máte možnost zvýšit účinnost pesticidů. My jsme tento přípravek společně testovali v kombinaci s Kajunnisem, fungicidem v Kajunnisem, proto v letošním roce ho takto najdete v cenících a v naší nabídce. A v tomto případě v řešení s Kajunnisem jsme taktéž máme potvrzené ty finální výsledky a máme tam potvrzeno, že tento přípravek potom vám pomůže zvýšit vaše výnosy a taktéž kvalitu finálního produktu. Dalším přípravkem pro všechny pěstitele zeleniny, ovoce, chmele, vinaře, pro všechny pěstitele okrasných rostlin, tady máme fungicid Luna Sensation. Pro všechny vinaře tady zase zůstane a uvedeme na trh v letošním roce přípravek Mykalzeta, což je fungicid proti plísni révové. A v neposlední řadě si můžete v letošním roce objednat nový produkt a to je Decistrap-Drozo, což je jednorázová lapací plast pro všechny pěstitele ovoce a taktéž vinaře proti octomilce japonské. A v neposlední řadě bych ještě zmínila jednu důležitou věc a to v případě pro všechny pěstitele máku, v případě našeho moření Buteo Start. Máte možnost i v letošním roce si namořit vaše osivo máku naším mořidlem Buteo Start. Je tady opět výjimka povolená Národním úřadem UKZUS. Co je spojeno taktéž s našimi novými produkty je přechod na nové etikety. V letošním roce postupně přejdeme na nový vizuál etiket. Co to znamená? Když se podíváte, tady mám nějaký příklad Melody Kombi, jak vypadá a tak to bude ta etiketa nová vypadat. Byli jste zvyklí vždycky na název toho přípravku, tady byla nějaká grafika, nějaká fotografie a v letošním roce budeme přecházet na vzhled takový, to řekněme, jenom více barevný. Ten přechod bude postupný, začneme už vlastně v letošním roce na jaře a postupně potom se uvidíte jenom takto více barevné etikety u jednotlivých přípravků. Když byste měli jakékoliv pochybnosti o pravosti toho jednotlivého přípravku nebo té jednotlivé bandasky, ať už to bude z důvodu té nové etikety či jakékoliv jiné, tak si můžete ověřit tuto pravost toho přípravku pomocí aplikace Bayer Seal Scan. Tato aplikace slouží pro ověření pravosti jak našich přípravků, tak taktéž osiv. Na každé bandasce, kanistru máte QR kód, stejně tak na každém pytlu jak osiva řepky, tak osiva kukuřice je QR kód. Aplikace se jmenuje Bayer Seal Scan, najdete ji najdete ji klasicky v Apple Store a v Google Play. Jak si ji nainstalujete, je zdarma a můžete si po naskenování toho QR kódu ověřit, zda ten přípravek opravdu pochází z dílny Bayer nebo ne. U mobilních aplikací zůstaneme a další aplikací, kterou v letošním roce bych vám ještě chtěla představit a mnozí ji už používáte, je aplikace Magic Scout. Tato aplikace je především známá pro vás, kteří pěstujete řepku a používáte náš známý digitální žlutý lapač Magic Trap, protože primárně tato aplikace sloužila k tomu, abyste skrze ní si monitorovali a spravovali tu žlutou misku. Nicméně ta aplikace skrývá mnohem více možností. Jedna z možností a jedna z funkcí je taktéž určování plevelů offline, to znamená i na pozemcích, kde třeba například nemáte signál, nebo ten signál je horší. A stejně tak díky ní můžete analyzovat příznaky chorob rostlin podle vnějších projevů.
Opět ji najdete v Apple Storeu, najdete ji v Google Play, najdete ji pod názvem Magic Scout a je pro vás pro všechny volně dostupná. V digitálním světě ještě zůstaneme a to s tím, že v letošním roce na konci roku 2025 jsme spustili nové webové stránky. Webové stránky najdete pořád pod www.cropscience.bayer.cz. Budeme rádi, když byste měli jakékoliv podněty, které pro vás budou uživatelsky, aby ty stránky byly pro vás uživatelsky přívětivější, tak abyste nám napsali přes sekci kontakty a my to potom tu stránku byli schopni posunout dále. Tak, prošli jsme si nové produkty, prošli jsme si digitální nástroje a teď bych se ještě chtěla zastavit u servisu a služeb. Jakožto velká firma generujeme v rámci našeho jak už šlechtitelských programů, tak taktéž vývoje výzkumu obrovské množství dat. Ať už je to v případě šlechtění kukuřice či řepky, nebo testování nových účinných látek a potom následně přípravku, které vám uvádíme na trh. To množství dat je obrovské. Tady mám jenom příklad, kolik těch dat je v případě šlechtění kukuřice. My každý rok vygenerujeme více než 24 milionů dat, ze kterých potom vám, jak vybíráme produkty pro vaše pole, dáváme doporučení do katalogu a podobně. My se snažíme a naším záměrem je hledat řešení, jak tato data vám co nejvíce přinést na stůl a co nejvíce přiblížit té praxi. Jasně, děláme katalogy, dáváme vám doporučení skrze naše obchodní zástupce, nicméně jsme se zamýšleli, jak tato data ještě více přiblížit vám a přiblížit to té realitě a té zemědělské praxi. Proto v letošním roce jsme uvedli na trh a uvádíme logo By Service. Co to vlastně znamená? By Services jsou služby, které by vám měly, a my si zatím stojíme, zefektivnit a zjednodušit rozhodování na vaší farmě a taktéž, co je nejvíce důležité, najít řešení a hledáme ta řešení, jak maximálně využít potenciálu vašich pozemků. A to znamená potom vydělat více peněz. V letošním roce uvádíme v případě By Servisu 3 služby a to je mapy pro variabilní setí kukuřice, predikce silážování kukuřice a antirezistentní řešení proti plevelům. Co bych ráda zmínila, že to nejsou jenom mapy pro variabilní setí kukuřice, je to ukázka toho, jak ty data, které my máme z těch pokusů skrz celou Evropu, jsme vám schopni přiblížit u konkrétního hybridu až na váš stůl a až na ten váš konkrétní pozemek a na to konkrétní pole. V případě predikce silážování kukuřice to není jenom o tom, že zpracujeme data ze satelitu nebo z nějakých družicových snímků, ale taktéž to ještě spojujeme s našimi zkušenostmi, doporučeními a daty, které máme z těch našich polních pokusů. A v případě antirezistentního řešení proti plevelům to není jenom o tom, že vám vezmeme vzorky plevelů a budeme zjišťovat, jestli ten konkrétní vzorek je rezistentní vůči té a té účinné látce, ale je to taktéž propojené s tím konkrétním doporučením pro ten váš pozemek, pro to vaše pole. A kromě By Servisu je k vám ještě k dispozici náš celý obchodní poradenský servis, který se aktuálně skládá ze 16 členů. Kontakty najdete jak na webových stránkách, tak na katalogu. Případně tady kolegy znáte, můžete se poptat na kontakty a vzájemně si je pozdílet. Kromě těch kontaktů máme taktéž k dispozici ještě, nebo ty naši kolegové, kteří mají k dispozici a jsou pověření nad rámec toho standardního poradenského servisu, mají ještě plodiny speciální. V případě kolegy Peti Příkazského je to vinná réva, máme tady specialistu na ovoce, zeleninu, chmel, brambory a potom úplně specialistu na Roundup. Když by vám kolegové
neřekli všechny ty informace, které byste potřebovali, tak můžete stále hledat a budou k vám k dispozici všechny naše internetové zdroje, to znamená webová stránka www.cropscience.bayer.cz, stejně tak nás najdete na YouTube, můžete nás sledovat taktéž na Facebooku a tímto taktéž přijmete pozvání na naše osobní další setkání a tím bude vinohradnický seminář, který se bude konat 10. února v Zaječí a stejně tak tradiční polní den Bayer, který bude v Lipčanech a termín už je známý a to je 18. června. Tímto vám moc děkuji za pozornost a bude mít ctí v letošním roce s vámi spolupracovat.